Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3 a omlouvám se, že nebylo tak dlouho videjko, jelikož ten neměl chuť natáčet. A teď ji mám, takže tak no. A jsme v New Yorku, jak si můžeme všimnout. Sice to na to tak nevypadá, ale jsme tu. Quite good at his job too, as I understand it. But I hope to have children someday. It's hard to live in two worlds at the same time. So I chose to live in one. I understand. I still contribute as I can. That's why we're here now. Okay, tak jenom kvůli tomu jsme tady. Aha. A my tady jsme kvůli Thomasu Hickeym, ne? Thomas Hickey. Americký vojáček, který plánuje vraždu na Washingtona. Teda, aspoň si to myslím, nejsem si jistý. Proč zpomaluješ, kámo? Pojď, rychleji. Aby jsme tady nejezdili jenom zbytečně takhle. What can you tell me of Thomas Hickey? He has been running a counterfeiting ring in the city. Locate the source of his operation and we can have him arrested. Necháme ho zatknout. He cannot harm the commander if he is in prison. Do you know where he is? Not exactly, but I have an idea where we can begin the search. OK, a kde teda? Může mi to ukázat? Nemyslím to, co máš v gatích, ale myslím jako, že... prostě... kde to je? Jak dlouho ještě někam pojedeme? Ale... povídej. To jsou vojáci všude sami. Ježiši, nestůj a jeď, ty vole. On zpomalí, jo, ale kdyby ještě mluvil, no, tak by to bylo nejlepší, jelikož on tady, my někam prostě jenom jdeme, jo. What are you up to? This isn't money. It's colored paper. You've cheated me for the last time. God! Ah, takže mám sledovat, že jo? Jasně. Další sledování. No, to tady už jakože hodně dlouho nebylo. Já vezme si tady Hidden Blade. Skrytou čepel. Teďkož doufám, že si nás nevšimne ten týpek, jinak by to bylo pěkně na hovno. Jdeme sem mezi dav. Sice to jim dav, ale je to prostě... jsou tady prostě týpci, kteří mi udělají tu schovku. Teda, kde si můžu jakože mezi nimi schovat, což je fajn. Ojojojojo, tak to bylo těsný. Tak to bylo dost těsný, hoši. Hej, jak tě nemůže vidět, když tam koukáš tou hlavou? Mu vidíš jenom ruku nebo co? Teď tě mohl vidět, no, ale on je asi dost slepej, co? A pojďme za ním, jo? Tajnosti. Ano, natáčím to v neděli a docela jsem mi chtěl už jít jakože spát, takže omlouvám se, jestli budu zívat. Asi půjdu z vrchu. A ne, to jsem asi udělal chybu, jelikož nahoře jsou ty... oha. To mi dělá chudákovi. O, ten dal pěknou jebu do... no tak, nedáš se, dej mu jebni mu jednu. WTF, proč utíká? Kam jdeš? Já jsem tady nahoře. Teda, nejsem ale. Já už jdu dolů, jsem poser, hochu. Jenom se bojím, aby mě neuviděl ten týpek. To si musím dávat velký bacha, no. Ne, ne, kde? Oha, počkej, takhle. Takhle je to lepší. Neotočí se, ne, když jakoby, že půjdu k ním. Doufám, že ne. Ok, nice. No jen zaběhni za to, hehe, nice. A je to easy peasy, máme tě. Já, jakože nemáme tě. No. Máme ho, ale... oh. Do pytle. Teď si toho mohu všimnout, no.
Ale naštěstí my jsme tak tajní, že by si nás nikdo takhle nevšiml, že tady stojíme zatím a chillujeme, že jo? Tak to asi ne, co? Ale vidíte tam toho vojáka? A, to je šikula. Lidi na svoji pozici, teda stojí na pozici, ne jako v CSku, ty typci. Prostě všude ty vole, místo toho, aby drželi pozici, no tak prostě jeden jde tam, jen druhý tam, ty vole. To je docela divný. Oha. Tak. Počkej, to je máme jakože odposlouchávat, nebo co? Co je? Co se stalo? Ten pitový obchodník mě odhalil. Nebude až to ne. A ne tolik, jak kdyby mě chytili. A stejně už máme, aha. Jdu mu to říct, já varuju ostatní. OK. Projďte. Statické odposlouchávání, já si myslím, že to je taktické, ale ono je to... Ono je to... Ne, jdi dál, kamo. Já jsem se tady jenom chtěl otočit, jo, nechtěl jsem vůbec ti nic udělat. Vůbec jsem tě nechtěl odebat, že jo. Teď by jsem to klidně udělal, jo. Ale jenom tady je škoda, že tě nemůžu zabít. Jenom na to si budu muset dávat velký pozor. Mám si mě už odhalil. No běž, týpku, já se proběhnu tam k tobě, pokud se neotočíš. Jestli se otočí, tak je to chuligán. Oh, neotočil se, naštěstí. A, otočil, to je zmetek. Myslím si, že jsme až moc nenápadný, hele. V úvozovkách. Vůbec mě nevidí tady, týpci. No běž už, no běž, hele, čeká na tebe tvůj velitel. Teda, šéf, tvůj boss. No, utíkej, you little rabbit. Teda, neutíkej, ale spíš, jdi. Oha, mám se schovat do studny? Neutáčej se, plus, hlavně se neutáčej. Aha, tady do vojáci, takový tomu se schoval. What the fuck, to je taky nějaký asasin, nebo co? Toto. Nebo to, co bylo, jak se schovat do té studny? Já jsem myslel, že se tam nějak jakože bugnul, ale naštěstí ne. Takže je to fajn. Takhle si mě fakt nemůžeš všimnout? Asi ne, jo. Ale naštěstí... Ne, chuj dolů. Yes. Pojď. Pojď sem, ty šmejde. A ne, dělám si srandu. Ty vole, on se fakt otočí. Ne, neotočí. Oh. Teď se otočí, že jo? Zase. A ne, nebo ne. Nebo se vůbec neotočí a můžeme jít a odposlouchávat je. Takže fajn. Ty vole, no. Tak na to si budeme muset dát velký bacha. Oh shit. Oh, to bylo jako fus. Oh, to bylo jako fous. Poši, toto bylo jako fous. Jenom si musíme fakticky dávat bacha na toto, no. Takže oni jsou až moc chytří, tyhle ti týpci. Myslím si, že jeden začne utíkat, ale... Oh shit. Však jsem tam. Však jsem v tom. Ne, kurva. No, tak nic no, bohužel. Mlouvám se lidi. Ach jo. Máme pro následovat, no, tak okej, no. Jak si tohle nemohli šipnout najednou? Ha? Tohle by si šiml ty vole pitomý NPCčko, vole, vy jste, vole, zloději nebo podvodníci, vole, a teď je to zbytečný, no, vás takhle jakože odposlouchávat nebo chodit za vámi. What's this? Thomas Hickey? Might be. What's it to you? Right.
I ain't supposed to be none of your kind left. Suppose I'd best be rectifying that then. Get him! Neutečeš mi, kámo. Oh, to bylo co, jakože. To bylo dost epic, jako... Vyhnul. Máme běžet... Ne, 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 ne! To jsou takový šmejdi. Nezavražděj to... Jo, jasně, ok, nezavraždím, ale... Pojď sem, ty šmejde. Pojď sem. Yes! Pojď sem. Yes! Ha, tak to bylo easy. Be still. You will do no more harm. You're a right fool meddling in affairs you know nothing about. Washington's the only thing keeping the Continental Army together. You kill him, you end all hope for freedom. Wrong, boyo. With him gone, they'll have no choice but to promote Lee, and then... You are both under arrest! Oh, well, we were just having a scrap, officer. Ain't nothing wrong with, two men settling their differences the old-fashioned way. Can't we come to a... Quiet! What are the charges? Counterfeiting! I had nothing to do with that. Course not! Listen, there are more important things at stake here. This man is planning to... No, něco bokem, no, tak... Se nám nějak nepovedlo, oší. Jsme asi podělali, no. A, nebo... A, to je součástí... to je součástí hlavní mise, aha, okej. Okay. You miss me, sweetheart. What? Nothing to say. If you are here, then Washington is safe. True, true. Thing is... I believe I've just been pardoned. Thank you kindly for the rescue, gents. There can be no further mistakes, Thomas. Am I understood? What about the assassin? Yeah. He's here. They put him in a cell right next to mine. Guess we didn't get them all, eh? Deal with this, Charles. At once, sir. What are we gonna do? You're that boy from the Continental Congress. Adams's little lapdog. I think I have an idea. Yes. Two birds with one stone. Do tell. All in good time. It's not like the assassin's going anywhere. For now, we should see about getting you better accommodations here. What are you on about? I thought I was getting out. I'm afraid you won't be leaving for a while, thanks to Benjamin Talmadge. He's been running his mouth, saying all sorts of things. You're being investigated for plotting to assassinate George Washington. What a bunch of bollocks! I thought you was gonna handle that! We'll discuss this elsewhere. OK, tak jakože fajn, no. Konore, stávej, je to jenom celá. A prober se konečně, ty vole. OK, takže... Nemůžu vybrat myši, takže já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní video, když tak nezapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího videjka tady v celé. A čau,